Krásný podvečer, přátelé, tady od kamen. Od kamen, ze kterých jsem akorát sundal skvělý čaj Tuareg, to je zelený čaj s mátou. To je taková příprava na malování, protože ten zelený čaj s mátou pijou Tuaregové, když putují po celé poušti a pak mají spoustu energie, jo. Tak mě to vyhovuje, mě to vždycky krásně osvěží tělo, ten zelený čaj s mátou. A pak si tady můžu malovat. Mám tady takovouhle, to vidíte, jako to vám sválně ukazuju, protože to je, to, je, to je úplně mimořádný, že jsem si ty barvy složil. Jo? Jinak já v tom mám obrovský jako chaos. A pro někoho, jako pro umělce, který to mají rádi ty výtvarné potřeby a tak, tak jako se to vždycky hezky připraví, tak mě by řekli asi, že jsem prase. Přátelé, já chci dneska mluvit, ale o jiné věci. Já chci říct, že jsem tady rád. Já chci říct, že jsem nesmírně vděčný, že se můžu tímhle živit, že můžu takhle žít. Protože když si přečtu článek z Mladé fronty dnes o zpěvačce Iloně Čákovej ohledně zdravotníků, tak já musím říct, že já tomu nechci věřit, že by se nějaký zdravotníci takhle ošklivě a hnusně vyjádřili. Nechci věřit tomu, že by tady existovali nějaký zdravotníci, kteří po té době vší, co se stalo, jak co všechno vyplulo na povrch, jaký víme, statistiky a tak dále, v tom, jak si můžeme říct, vystřízlivění, Někdo je schopný prostě napsat tak ostrou kritiku vůči zpěvačce, která ze zdvořilosti nabídne zdravotníkům uh, volné lístky na její koncert. Ty zdravotníci se tam vyjádřili, že o antivaxerce, která doslova ji tam jako očerňovali jako bytost, která mohla za uh, stovky mrtvých tím, že se vyjádřovala, že se nenechá šťourat, uh, nenechá šťourat prostě někde v nose. Jo. Tak já tomu nechci věřit, že by takový zdravotník byl. Jo, nechci, protože já zdravotníky, který znám, tak spíš mi mělo, bylo z nich ousku, že prostě mlčeli, že takhle sklopili oči, mlčeli, nechtěli, se, nechtěli to někdy řešit, protože nebyli tak odvážní, třeba, pak to nechtěli řešit z toho důvodu, že už si taky zvykli na 50 tisíc příplatku, který, jako korun, který vlastně byly navíc. A mm, vlastně nenašel jsem za celou dobu, co jsem vznes nějakou kritiku, co jsem vydal jako zdravotník, připravující krizové plány pro Českou republiku. Takže jsem viděl do těch manažerských věcí, strategických, ne jako zdravotník, který jako se na to kouká někde z povzdálí nebo z nějakého oddělení a má svůj subjektivní pohled jak z nějaké bubliny. Ne, já jsem připravoval krizové plány, proto jsem věděl, co tady máme za, za, za systémy, jaký tady máme sklady třeba materiálu, že nemusíme čekat na nějaké čínské roušky, prostě respirátory zednického typu a tak dále. Viděl jsem ty strukturální chyby, které se jako, jako tváře, že by vlastně měli být je prostě jako standard, jo, a že jsme se jako lekli nové věci, tak prosím vás, ne, byli jsme na to připravovaní, máme tady specialisty z oboru e, biologie, radiologie, jo, e, který vlastně se věnují těmto systémům, principům a máme na to speciální nemocnici, třeba e, která jedná z těch nemocnicí je Těchonín, kde se při, přímo specializují na tyto infekční choroby. Nikdy ta nemocnice Těchonín za doby covidu nebyla. Spuštěná. Ty sestřičky. A, a zdravotníci nebyli aktivovaní, takže já jsem do toho viděl. A poté, co jsem vydal takovouhle výpověď, protože mi nebylo lhostejný, že prostě tady přijde nějaká vakcinační látka a má se píchat do dětí, který se COVID vůbec netýkal, tak jsem vydal nějaké vyjádření. To mé vyjádření vidělo uh, třeba v první chvíli 300 tisíc lidí. Musím říct, do dneška to můžu všem ukázat, doložit, že mi psalo převážné množství zdravotníků, doktoři, zdravotní sestřičky z různých oddělení, a všichni mi psali stejné shodné věci. Děkujeme, že jste to řekl, Danieli, za nás. Uh, u nás na oddělení je to stejný, uh, posléze jsem vyslechl opravdu bizarní vyjádření třeba z infekční sestřičky z Bulovky, kde hlavní sestra prostě nutila ostatní kolegyně, aby se naočkovali a posléze ty kolegyně si nechali nabrat protilátky a když řekli, já mám v pořádku protilátky, já se nemusím nechat očkovat, tak ta hlavní sestra na to řekla a myslíš si, že ti ty protilátky pomůžou? takovýhle joke, jo. Takže tam v těch manažerských pozicích zůstaly opravdu vysoce neschopní lidi, kteří byli svým způsobem politicky jako dneska to opravdu můžeme říct politicky, jako loajální prostě a hráli tu hru, jo. Tak třeba myslím si, že tyto typy by, by mohly být někde jako schopný pod nějakým donucením napsat nějaký takovejhle jako vyjádření vůči nějaké zpěvačce, ale jinak já tomu přátelé nechci věřit. A nemůžu tomu podle mě ani věřit. Myslím si, že celá kauza od toho, že u toho článku si třeba mladý fronty dnes dneska ne, ne, nepřečtete, kdo to jako třeba napsal ten článek. Jo? ta anonymita je vlastně bizarní, jak z díla uh, Kafky uh, jeho zámku, jestli znáte to dílo, tam vlastně země měřičká přichází a dostává nějaký zadaný úkoly, má měřit zem, že? A nikdy se nedostane vlastně k tím, kteří zadávají někde jako ty úkoly a tvoří vlastně naladění v té vesnici a tak dále, jo? Tak tady máte jako stejný pocit, že vlastně se vydávají nějaký články, kde se vyjádří nějaký jako doktoři, který tam též nejsou uveden, ale pošpiněný jméno je tam prostě úplně jasný, ty zpěvačky. Za prvý, prostě, jo. E, myslím si, že by tady tyhle lidi měla v tuhle chvíli opravdu hamba fackovat. Za prvý máme statistický data, víme, že 30 lidí hned po podání e, vakcíny se zvýšila úmrtnost o 30% po začín, začátku podání vakcíny. Ty statistické data už nyní jsou, probírá je třeba americký senát a tak dále a přesto se tady najde někde nějaký jako pisálek, jak sdíle Karla Čapka, když mu tam říká ten katolík, to tady to si nevšim, že už prostě se píše o něčem jiném, joštičku, jo, prostě tak tady jako buď je to nějaké jako poslední zoufalá jako scéna vlastně nějakýho pisálka. A nebo je to zase prostě nějaká jako manipulace a, a psychologická prostě hra, yeah Protože já nechci uvěřit tomu, že by tady ten národ i po tom, co všechno vlastně prožil, co viděl, jaký možnosti té reality prostě se ho jako dotýkají, jak vlastně i covid jako lusknutím prstu s příchodem války na, Ukrajině prostě jako zmizel, tak nejsem schopen, nejsem schopen uvěřit tomu, že by tady někdo se takhle jako vyjadřoval. Jo? A někdo jako začal tlouct do hrudi a říkat, stovky lidí tady um, dokonce umírali, dokonce se tam někdo zmiňoval jako nějaký Lékař, a zase o přeplněných mrazákách. Tak to už známe, že, jo, že to bylo to strašení, pak prostě to nikde nebylo a tak dále, a tak dále. Všichni víme, jak se, jak se vlastně pacienti s covidem e, vyskytli prostě u autonehod, že jo, kde zemřeli, byli napsaní jako pacienti s covidem, a tak dále. Víme to prostě všichni. Já jako zdravotník to musím potvrdit. Prostě byl jsem na té jednoce ARO, viděl jsem to, zároveň jsem měl možnost připravovat ty krizové plány, viděl jsem tu absolutní naivitu a hloupost, se kterou se tady operovalo. Viděli jsme tu polní nemocnici, která byla postavena za asi 78 milionů. Ty fotky, které se tam zdravotníci udělali, aby tam posleze nebyl nastoupený ani jeden pacient. Viděli jsme ty nesystematické převozy těch pacientů prostě a tak dále a tak dále. A na posleze posléze jsme mohli vidět, že šlo jenom o ten systém vakcinace. A dneska to nikdo neví, proč, jako, že můžeme se nějak jako dohadovat, ale vlastně všichni jsme mohli vidět, že nakonec šlo jenom o tu vakcínu, protože všechny vlastně věci, které se ukázaly, že by třeba mohly být proti té nemoci jako účený, tak byly uměle zahlazovaný, opíraný, prostě ty lidi byli určen, jako označeni jako dezinformátoři. Jo, třeba pan profesor Beran, který měl posléze velký úspěchy v Indii e, se svým jiným druhém léčení, prostě a tak dále, a tak dále, což je přední český vakcinolog a tak dále. Jo, takže potom, co jsme všechno tohle viděli, tak bychom dneska si řekli, že, že, že vlastně už to nemůže být více absurdní. Spíše bychom čekali nějakou nápravu věcí, protože vždycky po nějaké akci by měla přijít nějaká náprava, takový to jako, no tak jsme se nechali zblbnout, zhypnotizovat, naběhli jsme na nějakou hloupost, pojďme si říci prostě, co jsme udělali špatně, aby, kdyby opravdu něco skutečně někdy přišlo, aby jsme jako společnost mohli k tomu zareagovat nějak adekvátně. To by jsme jako čekali, kdyby jsme byli rozumná společnost. Ono se ale stane úplný absurdum. Bytost, která nabídne zadarmo Uh, uh, lístky na svůj koncert zdravotníkům a oni se proti ní ohradí, jako kdyby jsme tady hráli nějakou jako podivnou hru, jako vy jste tenkrát byla taková taková. Tak mi tam prostě nepůjdeme na ten koncert. Tak to už by bylo opravdu jako už tohle je napováženou a, a vlastně na Ale je to vtipný, že to je z druhé strany. Že to je z druhé strany, není to u Adély Elbel, která byla zaplacená a hrála divadlo, že má děti na háru prostě a že je musíte nechat očkovat, protože její děti jsou někde na háru. Viděli jste možná rozhovor s ní v DVTV, prostě umělkyně zaplacená uh, za vlastně propagaci vakcíny, kde, kde doslova vlastně ve všech těch reklamách se dopustili všichni ty, kteří na tom pracovali od odborníku až po herců o vyloženě o dezinformace. O dezinformace, protože garantovali lidem bez což je úplná ze zdravotnického hlediska úplná blbost. Pak garantovali prostě lidem, že neonec mocní a tak dále, prostě posléze to měnili, ale byly to prostě jedna dezinformace nebo informace, která posléze měnila zásadně svůj charakter a někdy se i otočila, jo, tak tyhle ty lidi by měli spíš vlastně dneska jako přicházet s nějakou, um, um, <hým> uh, s nějakou mírou pokory, která by vytvářela takový ten samoregulační princip, že bychom se jako lidi poučili. A ono ba naopak dochází k úplný absurditám. Tak jsem chtěl na tohle takhle jako reagovat, chtěl jsem tohle říct a zároveň je to i odpověď měla. nedávno prostě někdo do mě tak jako zkoušel jako rýpat a říkat prostě tak jako tady budeš jako takhle žít prostě tak jako ti zpátky do zdravotnictví, ne? Nemusíš to do nich píchat, ale můžeš tam být. Přátelé, ne. Jestli by tam byť vznikla nějaká takováhle, jenom takováhle jako směšná debata, já bych jí nemohl být ani přítomnej. Mě by naskočily pumpinky na těle. A já, když si vzpomenu na to, jak mi nasadili tady v klatovech pouta městský strážníci za to, že jsem neměl nasazený prachový respirátor, protože jsem jako zdravotník podal výpověď a nechtěl jsem se toho účastnit. Nechtěl jsem brát ty covidové případky atd. a tak dále. A posléze jsem viděl tu hanbu prostě mých kolegů, kteří zůstávali a tak dále. Tak já se prostě mezi ně vrátit nemohu. Nemohu, uh, ani i kdybych jako chtěl, tak prostě by to asi nějak jako nefungovalo. Prostě nefungovalo, protože já jsem člověk pravdy. A kdyby mi tam někdo začal prostě říkat, jak má krevní sraženiny od doby vakcíny a tak dále, já bych to začal řešit. Já bych se tam nemohl dívat jako z okna, dělat něco jiného, prostě e, dělat tam ty šarády, prostě jako překlenout to slovíčkaření prostě někam jinam, aby vlastně ten člověk si myslel, že to je někde. Já bych to nemohl být tomu prostě přítomen. Takže po, pro mě je tato, ta, ta společnost jako něco, co už se potápí, nějaká loď, která se potápí a já už nechci být jako součástí. A mrzí mě, že se tohle tady jako vůbec děje, že jsou schopní lidi psát nějaký takovýhle jako názory pod ten, pod vlastně třeba um, od ten článek na Mladé frontě dnes a tak dále. Ale já osobně, já tomu nechci prostě věřit. Já si myslím, že to je vyfabulovaný, že to je uměle vykonstruovaný, že skutečný nějaký lékař jako nemohl tohle to prostě někde jako napsat, prostě protože za prvý ty doktoři nemají na tohle moc času, prostě, že musí někde jako ordinovat a nečíst nějaký články od Čákovi a zároveň to potom nějak jako, jako, ještě politicky řešit. Jo? Já, tomu nechci uvěřit, protože, jak říkám, já po té, co jsem vydal takovéhle prohášení, buď, buď v té době v toho covidu, tak vlastně jsem člověk, který procházel mnoha zdravotnickými oddělení a mnoho lidí mě zná, ať už z armády nebo z civilu, psalo mi mnoho lidí, zdravotníků a nikde nebyl žádná výtka, aby mi tam někdo napsal, skutečně to tady je, dané, pleteš se, pojď sem, pojď se na to podívat, pojď nám radši pomoct. Ne, za celou dobu, přátelé, ne, můžu vám ukázat ty konverzace. Zdravotníci mi psali, že jsem řekl stejné věci, které oni byli prostě jim svědky a že jim to stejně hlava nebere, přátelé. Jo? takže já tomu nechci uvěřit, ale o to mi tady vybíhá jiná myšlenka, že tady opravdu někdo takhle Cíleně zas manipuluje s veřejným prostorem a vypouští takové ošklivé psychologické podivné hry. A ještě tady útočí na bytost, za kterou které by se měli omluvit za všechny ty články, které tenkrát psali a měli by říct, vy jste měla pravdu, byť jste nebyla zdravotnicky vzdělaná. Celý systém testování výrobce těch PCR testů, tenkrát, který záhadně umřel před doby covidem, napsal, že to není určený k testování. Není určený k testování na tyhle nemoci. Všichni to víme prostě dneska. Takže tyhle lidi, kteří to tenkrát popírali, tak byť by měli tak sofistikovaný jako vzdělání, tak prostě věřili svému srdci, rozhodli se dobře a ta doba jim dala zapravdu a ukázala, že tyto lidi, byť vše šlo proti nim, prostě rád by zaplacení zdravotníci, jako by odborníci, mediální prostor, který má obrovskou silnou moc, tak to vše šlo proti těmto lidem. A tyto lidé si ustáli svůj názor a dneska i ta doba ukázala, že stáli za svým názorem. Pro mě jsou to hrdinové, pro spoustu lidí taky. Ale že tady někdo má takovouhle drzost ještě po téhle době něco takového spustit, Kdyby si to někdo dovolil za 20 let, nedivil bych se tomu stejně, jako jsou dneska lidi, kteří popírají holokaust. Jo? Myslím si, že až umře poslední oběť holokaustu, tak se přepíšou dějiny. Společnost a lidstvo k tomu má občas jako tendenci. Ale že to budeme dělat takhle rychle, bez toho, aby jsme vůbec třeba si vyjádřili pravdu, aby se zdravotníci sešli, řekli si nějaký jako věci a tak dále. Tak to je opravdu bizarní, přátelé. Takže já jsem se chtěl postavit za tuto milou bytost, která nás může okouzlit svým hlasem, která v té době věřila svému srdci, byť byla známá, tak šla do toho, prostě do, tý, do toho nekonfortu, do té nepohody, jasně dala svůj jako názor, který posléze byl eh, prověřený tou dobou a ta doba jí dala zapravdu a dneska musí chytat takovéhle věci nepříjemný. Takže já jsem chtěl říct, že jsem rád tady na tomto místě, rád si takhle maluju a rád jsem svým způsobem v povzdálí toho mainstreamu a té společnosti, protože je mi v tomto prostoru hezky, zde můžu říkat, co chci, co si myslím a co cítím. A to je, přátelé, veliký dar, krásný dar. Víte se krásně, jdu si něco namalovat.